Kdopak to mluví? Tak jo, jsme z Hit Rádia. No. Já jsem Marek, to je Kamil. My jsme Ježíšci. Šťastný a veselý. Vezmeme vám úplně úžasný předvánoční dárek. Vy jste vyhrála 250 000, co ti Kdopak to mluví. Máte radost, jo? Určitě, strašnou, já jsem to vůbec nečekala. Sympatická paní. Slavíme to! Takže tady to je. Tohle to je vaše. Kdopak to mluví? Tady máš od Děkuju. sponzora soutěže Děkuju. Centropolu Ano. 1000 volných minut k provolání. Tak já myslím, že letošní Vánoce díky Hit Rádiu budou úplně super. Co říkáš? Úplně skvělý. Nádherný. Jsme rádi. Nečekala jsem to a děkuju strašně moc. Tak a teď už těžká užívačka. Přesně, nepůjčila bys nám 10 000? Nemá, to nemá. Nemám prachy. Pozávala, Tak nic, tak jdeme slavit. Určitě. Tak na dovolenou, na moře, na vybavení do bytu. A slib nám, že nám pošleš pohled do spojil moře, jo? Určitě, pošlu. Tak na čem Dovolali jste se do Centropolu. Kdopak to mluví? S Centropolem je to jedno. S novým nezávislým mobilním operátorem můžete mluvit výhodně úplně všichni a dokonce 3 měsíce za 1 korunu. Hit Radio. Hit za hitem. Hit za hitem. Za hitem. Hit Radio. Hit Radio. Hit za hitem.